Čus, dámy a pánové, vítejte u tady té mikropozvánky na offline tábor. Asi víte, o co jde, protože tady ta pozvánka je na jejich stránkách, takže... Každopádně chci vám dát tady ten důkaz toho, že já tam opravdu budu, protože každý si může na své stránky napsat, že Smusa bude tamhle, ale já tam potom nepřijdu, protože jsem o tom nevěděl. Takže tady máte důkaz, že já tam opravdu budu. A budu na júlovém turnusu. Říkám to slovensky, protože asi tam nepojede nějaký Čech. Kdyby náhodou tam jel Čech, tak je to červencový turnus. Červenec, ten 7. měsíc, OK? Já už jsem byl minule na offline táboru, kde já jsem měl teda hematom v noze, takže já jsem tam nemohl nic moc teda dělat. Já jsem s dětskama víceméně blbnul venku, tak nějak pokohával jsem po jedné noze. A večer jsme měli bojovku a přes den jsme si prostě tak nějak jako bavili prostě mezi sebou. Tentokrát už hematom v noze nemám, jo, tady nic není, tyjo, já tam tak vysoko tu nohu nedám. Teďka prostě hematom v noze nemám, což znamená, že klidně, jestli budete chtít, vás naučím přes ten jeden den nějaký základy parkouru. Podobně jako to dělám na workshopech mezi dětskama a tak prostě si můžeme udělat, já nevím, pár hodin prostě věnovat nějakým základům parkouru. Bavil jsem se s organizátory a ty by mi měli zajistit nějaký překážky, prostě přes které jsme mohli skákat. Jestli je nezajistí, což se velmi často stává, mám řešení, budeme skákat přes vedoucí jako trest. Jo? Ale tak víte co, ten program záleží na vás. Já tam prostě přijedu a budu se vám věnovat nějakým určitým způsobem. Jaký ten způsob bude, to už bude na vás. Ale já si myslím, že parkour bude výborná volba. Každopádně minule to bylo úplně super, já jsem si to strašně užil a myslím, že děcka se mnou taky. Za což jsem opravdu rád, protože je to v podstatě moje práce. Takže doufám, že laťku udržíme stejně vysoko jako minule. Možná, že bychom ji mohli posunout ještě o něco vejš, lebo budu moct skákat ten parkour. No a uvidíme se tam. Mějte se parádně a zatím čus!